Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeca s novým videem a novou hrou, která se jmenuje Rise of Humanity. Je to hra, jak už tak bývá v poslední dobou zvykem v přeběžném přístupu, hra za aktuálně 18 euro, ale za plnou palbu to bude 20 euro. Co to je Rise of Humanity? No, je to tahová taktická akce říznutá s karetní hrou, takže si představte nějaký kartičky. Nechci, já nevím, asi úplně nebudeme říkat jako Slay the Spire nebo něco takového, ale podobné. Samozřejmě tím, že máte nějaký balíček karet a hrajete karty, ale úplně jde, protože to je říznutý v podstatě jakoby s XCOMem. Takže v tom je ten mix velmi unikátní scéně. Máme tady klasický, jako máme tady New Story, což je jako příběh, to je tady příběhová nějaká hra. Ono to opravdu jako kopíruje trošku tady XCOM, co se týče příběhu, nebo co se týče příběhu, je tam příběh prostě, jo, jdete nějaký, máte nějaký pozadí, máte nějaký svět a ty hrdiny a tak dále. A ty procházejí tím světem a objevujete, co se děje, co se stalo a tak dále. A něco o nich. Tak. Co se týče nastavení videokvality, nic extra, je tu V-Sync, je tu screen mode, takže jestli full screen anebo windowed, máme tady rozlišení a i scale rozlišení a máme tady i kvalitu celkovou. No, nedá se vypnout tady, já jsem měl na streamu vývojáře a ta hra je taková trošku lehce rozmazaná v momentě, když se pohybuje. A já myslím, že tam je nějaký motion blur, protože tady jsem ho nenašel, tak jsem nevěděl. A ono to je prej TSAA a to tady taky nejde vypnout. Tak by bylo fajn, kdyby to do budoucna tady bylo možný vypnout, protože je to taky lehce otravný. No, nastavení hlasitosti je super, všechny možné věci můžete jednotlivě nastavit, to je paráda, to se mi vždycky líbí, když můžete efekty, hudbu, hlas, UI a takhle celkově. Přinastavit můžete i klávesy, paráda. New Story hrát nebudeme, dáme si pokračování, Zedova skrýž, ano, čteme. Já tam mám necelý 2 hodinky v té hře, takže jako opravdu málo. Ale myslím, že už to stačí tak nějak, aby člověk věděl, co a jak. Máme tady zatím 3 postavy, my jsme jak se jmenuju, tohle suit, tu jsme našli, to je nějaká bába, která takže je v této oblasti a to je naše základna, tady můžeme upgradeovat karty, můžeme vylepšovat, my jsme Hunter, jo, to je naše postava. A memory jsme zachránili, jasně, to jsem četl, počkej, to se mi uložilo znova, okej, okay. Ne, hele, dobrý, oni si tam rozebírají svoji minulost a tohle, to nebudeme řešit, známe příběhy v přeběžných přístupech, často se mění, že, Subnautica, a nebudeme do toho zabrušovat, tak, v podstatě svět ovládla umělá inteligence, roboti, blablabla. A teď oni to chtějí zničit, někteří to chtějí z těch 3 postav našich, někteří, jedna to chce zničit, jedna to chce vypnout, jedna to chce studovat nebo něco takového, takže nevypínejme to, ale zničme to, musíme to zastavit, zničením, vypnutím je mi to jedno, není to správný to zničit, jen to vypneme a pojďme se o tom něco dozvědět. Já jsem dal to prostřední, že musíme to zničit, vypnout, je mi to jedno. Dobrá. Tak tohle je vaše základna, tady se budete pak po každý misi scházet. Je to podobně jaký skom, že jo? Máte, zatím 3 budovy tu máme, asi se odemknou i další, třeba tohlensto a tohlensto určitě, možná i tohle, nevím. Sleeping Quarters, to jsou naše ubikace, tak tady máme naše hrdiny jednotlivý, mezi kterými můžeme přepínat, takže máme našeho základního Huntera, tady máte skilly, protože levelujete vaše hrdiny, tak můžete utrácet skill pointy do skillů a vy pak vylepšujete tím jeho vlastní schopnosti, co se týče karet. Tady máte pak seznam jeho karet. Já upřímně ten design těch karet nejsem si jistý, jestli se mi líbí. A nejsem si jistý, jestli se mi nelíbí. Zatím je to takový jako neutrální. Jo, nevím. Nevím úplně. Tak, vpravo nahoře tady máte scrap, což je nějaký jako odpad, za který se léčíte, myslím, že ano, tady. Máte 12 HPček, hitpointů, jeden hitpoint můžete vylečit za 20 scrapů. A pak máte skill pointy, ty získáváte různě za mise, za plnění úkolů, ty utrácíte zde za tyhle skilly, za tyhle schopnosti, 3 skill pointy potřebujete za první, 6 za druhý a tady asi bude 9 nebo 12 možná. Těžko říct, jestli to zvojnásobuje nebo jestli to pokračuje po 3, nevím, uvidíme. Takže já jsem si třeba tady vybral Gunslinger, což znamená, že když zabiju nepřítele,
s útokem na dálku budu táhnout kartu a získám energii, což je dobrý, vždycky chcete dělat víc věcí naraz, takže když někoho zabiju, tak ještě táhnu další kartu a ještě dostanu energii, to je super, tři věci vlastně naraz jsem udělal, to je paráda. Jo, tak pak máte tady memory, tu jste zachránili v jedné misi, tak tady jsem si vzal třeba každé kolo táhní jednu extra kartu. A je dobrý mít vždycky výběr nějaká. Každý ten hrdina má nějaký svoje super duper schopnosti. On je takový hacker, že ona dělá věci hodně jako, že ovlivňuje nepřátelské jednotky. Imobilizuje je, sebere jim zbraně. Pak tam má ještě nějaký, co tam má? Taky blesky tam má, takovéhle věci. Hunter je spíš takový klasický, střílí, mlátí je, granáty hází a tak dále. A pak je tady Sue, což je ta inženýrka, a ta má robota. Ta má robota a může vyvolávat další, třeba může vyvolávat věže, může vyvolávat dálkově ovládaný mini a takovéhle věci. To je super. Hele, my máme tři body, tři skill pointy, tak si to někam dáme. Já jsem se dál, ono mi to blbě uložilo. Ta hra mě blbě uložila. Wow, to jsem si ale už dělal tohle. OK, tak to možná je potenciální bug. Nevím, uvidíme. Jdeme na to. Toys, máme hračky. Tady jsou obecní skilly, jo? Takže mobilita. To jsou skilly, to si pak ukážeme ve hře, to zatím nebudeme teďka řešit. A ona má tři kategorie, hračky, útok a to je minomet. A hračky jsou, kdykoliv vyložíme na hrací plochu tu nějakou, nějaký ten stroj její, tak táhneme kartu. A nebo tu máme assault, což je jako útok. A když nepřítel opustí moji zónu kontroly, což je myslím, že políčko kolem vás, že se to tady se hraje na šestiúhelníkových poličkách, tak získáme jednu energii a staminu. To jsem si myslím, že dal, protože ona má docela dost karet na různý jako odhazování, odsunování nepřátel od sebe. Takže to je docela, co jsem si říkal, že bude docela šikovný, protože získám ještě energii a staminu a můžu dál něco dělat. Stamina je kvůli pohybu energie na sesílání nebo na hraní karet, že jo, klasický mana. A pak je tady tenhle minomet, což je, když zasáhnu více než jednoho nepřítele, stejnou kartou, získám dvě energie. To je dobrý, ale taky dost situační. Do této situace si myslím, že dostanu víckrát, musíme podržet, jasně, dobrý, máme to, cool. Dáme zpátky. Jo, mimochodem ty karty, ještě se tam podíváme, karty každého toho hrdiny jsou jinak barevně. Ona má jenom základní karty, myslím, že ona má bílý, takovou bílý zvýraznění kolem toho, kolem té karty, když se koukneme na jeho, tak on má zelený, a když se koukneme na ní, tak ona má fialový, nebo růžový, nebo co to je. A jo, ona má takovýhle různý, jako energie a tady odzbrojit na dálku a tak dále, prostě takový hacker. Jo, tak, pak tady máme obchod s kartama, zde tady, to jsem ještě moc nezabrousil, tady můžeme upgradeovat a spojovat je zamknutý, to se mi možná odemkne časem. Upgradeovat můžeme třeba tady tuhle kartu, tady vidíte i kolik jich máte, když máte dvě stejné karty, můžete upgradeovat, což je takový vtipný, že se to jmenuje upgrade, přitom je to spojení dvou karet, což je merge, tak nevím, co to je, jo, jako spojíte dvě stejné karty a dostanete jednu lepší, no. Klasika prostě, akorát mi přijde lepší si nechat dvě jedničkový, tohle to je mana tady nahoře, jo, dvě karty za jednu manu, který udělají tři útok, než mít jednu útočnou kartu se čtyřem, jo, nevím, ok, to je jedno, nebudem řešit, budeme dělat misi, tady myslím, že je Mission Center, tady si vybereme misi, a tady postupujete dál, tady takhle jakoby na téhle docela ošklivý mapě zatím, to jako oni se snažili udělat nějaký jako ty čáry, které jako mají naznačovat tu mapu nebo co, ale je to ošklivý, zatím mi přijde, měli by udělat hezkou mapu nějakou normální. Tak tady máme tři splněné mise, tady si dáme čtvrtou, no a vy si vybíráte, což je super, vy si vybíráte postavy, se kterými jdete do té mise. Vy si můžete vybrat všechny, některé mise už máte předvybranou postavu, takže musíte hrát s tou postavou a tak dále. Tak pojďme si vybrat všechny, dáme start mise, nevím vůbec, co mám dělat. My si samozřejmě celou neprojdeme, ono to je nadlouho, já necháme to pár minut, abyste viděli aspoň, jak se to hraje. A já zase nechci točit 40-minutový video, jako vždycky u těchto videí, to je prostě. Já vždycky si říkám, OK, natočím do 20 minut video a pak je to má 40 minut, to je prostě Shiny Machines, jasně, máme tady blíštivý stroje.
něco zachytává, co to je za jazyk, němčina nebo italština. Němčina a italština, to je sakra rozdíl, jako. A ty tifr, ty margarita, Lamborghini. A... Schnell, das ist unglaublich! Schnell! To je sakra rozdíl, ne, jako. It's a me, Mario! To je sakra rozdíl v jazyku, ok. Možná pro Američany je to stejný. Tohle, ne, blbečku, je to jiný komunikační signál robotu, vypadá to jako nějaký starý jazyk. Unlikely that other robots... je nepravděpodobný, že je to další, že další roboti tomu rozumí. Přichází to z kamenolomu, to je nemožné, buďme opatrní, jasně. Blah, ok, dobrá, tak, každou misi si vybíráte úkol, co máte udělat. A máte většinou, jako třeba, já jsem minulá mise byla lehkej a těžkej, teď je lehkej a střední, jo, medium. Tak si můžete vybrat Carnage Deal 23 damage, to je easy, to uděláte, jasně, to je super. A nebo máte zabít vyznačenýho nepřítele. Jo, na mapě vám to vyznačí nějakého nepřítele, nějakou mobku a tu máte zabít. Když ji zabijete do konce mise, zase je to omezený na kola, myslím, že tahle mise, nebo většina misí zatím byla omezená na kola, to znamená, musíte to zvládnout do určitý počet kol, což je podobně jako fixkomu, že jo? Tak získáte tyhle skill pointy, za ty úkoly dostáváte skill pointy. Tak dáme tohle z toho, tady tenhle robot, toho máme zabít. Není to jako, že by to byl nějaký super duper special robot, jo, jako boss, ale je to v podstatě... Jo, počkej, vy vybíráte pro každýho zvlášť, oh, to je novinka pro mě, ok. Arch enemy. Jo, počkej, a to má zabít ten daný hrdina, nebo, no jako nevypadá to, ok. Ne, no dáme tohle, něco dáme, to je úplně jedno, asi. Jo, a ona má zabít... My se máme dostat na tři vyznačená polička, někde na mapě budou. Tak jo, zkusíme, já nevím, to je jedno. Tak jo, tak, tady si vybíráte, kde začne... Počkej, ona začíná úplně někde jinde, oh no. Jo, tady začíná, ok. Tady si vybíráte, kde začnete, ty zvýrazněný polička je, kde můžete začít, takže... Tam, kde jsme, tam můžeme začít. A jo. Většina nepřátel spí. Většina těch robotů je uspaných. Spinkaj. Je tady klasický pořadí jak v XCOMu. Takže já hraju teďka s Hunterem. Pak hrajou tyhle čtyři roboti, který spí. Pak hrajeme my, ty dvě moje kámošky. A pak další. OK. A my musíme zabít tohohle joudu. Zatím mě trošku štve kamera, protože nemají, ta kamera je zatím špatná. Není možný odzoomovat, není možný zazoomovat, není možný změnit úhel. Jako můžete otáčet, ale není možný naklonit tu kameru třeba. To je špatný. A když si všimnete teďka třeba, co jsem právě měl na mysli, tak je... Bude to vytáhnout? Už to nejde vytáhnout. To nejde vytáhnout. Už to jde vytáhnout? Nejde to vytáhnout. OK. Jak je to rozmazaný? Ale to teďka neuvidíme. Ono to je vidět na té kartě, no. Když se pohybujete, tak se to rozostří ty asety, prostě ta grafika, nebo celý to prostředí. No je to naprv. A to dělá prej to TSAA, který snad to bude možný vypnout, nevím. Ta kamera se plánuje. To vylepšení té kamery. No, co máme za karty, aby jsme to tady viděli. Takže tady jinak vlevo máte svý hrdiny, máme 3 ze 3 energie, tedy many, 4 ze 6 pohybu. Tady máme, tady nevím, co je úplně tohle, taky nevím, co je tohle. Tohle jsou naše jako nějaký special schopnosti, které můžeme mít. Nebo to jsou buffy vlastně, to jsou buffy. Vy totiž na té mapě se nacházejí ještě občas. Nevím, jestli tady zrovna. Tady asi ne. Mapa je docela velká, jo, prostě jak XCOM. Tady je bednička. A tam může skrývat různé věci. Tyhle bedničky skrývají karty a pak tady můžou být třeba různý vylepšení. To znamená třeba útoky na dálku budou dělat větší damage, útoky na blízko budou dělat větší damage a tak dále a tak dále. Takže my půjdeme sem, pravým tlačítkem se pohybujeme. My můžeme tady dát minu, jo, kolem sebe, můžeme dát claymorku, když k tomu na to poličko někdo stoupí z nepřátel, tak bouchne.
Máme granát ruční, tady je 2-2-2, což znamená, že to dělá dvě poškození na vzdálenost dvou políček, to znamená, můžeme to hodit po to vyznačený červený, že jak tady je, a dělá to poškození v tom radius 1, myslím, že one hex radius, jo. Pak tady máme klasický útok na blízko. Akorát nevím, proč tady ta karta je normálně nezelená a v tom seznamu karet je zelená. Ty jsem si tak uvědomil, okej, to je jedno, jsou taky drobnosti. A pak je tady charge, můžeme v přímém směru na někoho jako vyrazit, dvě políčka se posuneme a za dva damage a tak dále, tak dále. Já myslím, že nic asi dělat úplně nebudeme, já nevím, co tenhle bude dělat, tak se radši vypneme. Jo, počkej, oni spějí, takže mi to, taky to úplně přeskočí, jasný. My půjdeme se, já s ní bych měl zůstat zpátky, ona má málo zdraví totiž. Tady nevím, co znamená tohle, jo, to už je ten zvoneček, jo, ono to, aha, já jsem si nevšiml, že to je zvoneček a zvoneček znamená, že probudíte nepřítele. Když sem půjdu, tak probudím tohle spícího robota. Takže sem zatím nepůjdeme. Já se stáhnu trošku dozadu a se tím to ukončíme. A my musíme jít sem, tady probudíme toho nepřítele, ale... Já nevím, jestli tam chci jít už teďka. Mimochodem, Su má super karty, Su může udělat útok. Takhle, co se mi nelíbí zatím na té hře, je popisek karet, zvlášť tenhle napravo popisek. Ten je dost tragický, nejasný, je v tom bordel, to za prvý. Za druhý popisek tady. Chtěl by to odlišit barevně, nějakou kurzívou, tučně, něco prostě, jo? Protože některé věci... Jo, je to tam jen jak napsaný, tyvo. Je, kdyby někdo otevřel Word a napsal to do toho, prostě nic moc. Dobrá, no tak hele, půjdem tam asi jak je akce, nějaká, ať je to jedno. Ať vidíte, co se děje. Bum, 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 ten se probere a ten je probraný a tenhle ještě hraje další. Tak, my můžeme... to je vylepšení věže. Máme věž? Nemáme věž. To je attack reaction. Jsou tu, je tu několik typů karet. Zrovna ona má teďka attack, klasický útok, buff, což je vylepšení něčeho, tady zrovna vylepšení nějaký ty vyvolávané karty, respektive jako věže a tak dále. Nemůže to být i mini na dálku řízený. A nebo reakční karty. Reakční karty jsou karty, které vlastně na sebe jako hodíte a v momentě, kdy na vás někdo útočí, tak se spustí ten jejich efekt. To znamená, tady to bude push 1. To znamená, že jakmile na mě někdo zautočí, tak já ho odstrčím poličko dál. Nejsem si jistý, jestli to funguje, protože zatím jsem neviděl, že by to fungovalo. Tohle je docela dobrá karta, support podpůrná. Táhnu 3 karty a pak 2 musím odstranit. Jo, ale důležité je, že prve táhnu a pak odstraňuji. Ve většině her je to naopak, že prve odstraňujete, musíte odstranit dvě, co máte a pak táhnete 3, že jo, v tom je ta záludnost. No já zatím, já nevím, jestli si dáme tady reakční kartu si dáme, tak a... Myslím, že to nepotřebuju na sebe nějak, jo, tady tohle ta fialová ikonka znamená, že je na mě, ok. Tak, on je aktivita, on má taky na sobě reakční kartu. Vlevo dole máte battle log, to znamená, že vidíte, co oni hrajou v podstatě jakoby za karty. Ty roboti, takže to tady je. Vpravo máme úkoly. Tak. My můžeme jít třeba semhle. Můžeme tady dát takhle. V recenzích si lidi stěžovali, že to je takový hodně klikací. Což na jednu stranu možná chápu i, protože já jsem zahrál kartu a teďka ještě klikám, kam vlastně to chci dát. Můžu to zrušit, což je super. Dobrý by bylo třeba, kdybych takhle držel tu kartu a možná, já nevím, jestli by to dělalo bordel, jestli to zkoušeli, ale že by se zvýrazňovalo to políčko, na který to chci dát a že bych to jako takhle rovnou seslal. A to by bylo, že bych nemusel jako seslat kartu a ještě kliknout. Tak, teďka kam dáme tu Claymorku, sem ji dáme. Tady se nabízí i třeba různý komba, jo, tady vy máte tohle, což je jako lasso, což já v přímém směru můžu někoho přitáhnout, takže to zkusíme, na tohle přitáhnout na tu Claymorku, jo. A pak můžu ještě udělat tohle možná, abych mohl, takže takhle, bum, a sem.
a on spadne do té claymorky, jo, a já vytáhnu tuhle kartu a ještě ho majznu za 3 a je po něm. Takže takovýhle komba se tady dají dělat. Granát sice ještě můžu hodit, mám manu, ale už tam nedohodím. Takže já se stáhnu možná zpátky. Oni mají docela pohyb, ale ona hra bude hrát teďka ta memory, takže dáme konec kola. Tak, hraje memory. Memory má co? Memory má 3 blesky, může rovnou seslat, což je na vzdálenost 3 políček, 2 damage. Jo, to chce líp popsat, prostě ty karty. Já nevím. Přijde mi to občas zmatečný. A ten design těch karet, teď si můžeme podívat. Můžeme se podívat? Tady. Jo, jak ta karta je ostře a když s ní hejbete, tak je celá rozostřená. Je to taky nepříjemný trochu na oči. Takže to bych chtěl taky opravit. Tak, my se můžeme posunout semhle a naházet tady ty blesky, což budou 3 blesky. Případně a... Mimochodem ty karty se vám mankej pocity zvýrazňujou v momentě... Proto nebyla zvýrazněná. Jo, proto nebyla zvýrazněná. Když je můžete seslat. Jo, to je to zvýraznění. Jo, už si pamatuju, už si vzpomínám. Proto nebyl ten cepín zvýrazněn. Tak, sešlo na ně 3 blesky, to všechno, co můžu dělat, to 6 damage, toho nezabije. Tohle třeba jako nechápu. Move target, posuň cíl. Move target, posuň nepřátelský cíl v dosahu 3 o 2 políčka. Jako kam? K sobě, od sebe? Asi jako od sebe, protože ta šipka tam ukazuje. Jo, jako občas jsou ty popisky karet dost divný. Tady je reset self, což znamená, že můžu vyhodit celou všechny karty, co mám v ruce. A táhnu nový, takový maligen v podstatě. No nic, jdeme sesílat blesky. Tenhle bude možná za míň, ano, protože měl tu reakční kartu, tak tam měl blok nějaký, takže to sežralo jednu damage, takže vlastně neudělám 6, ale jenom 5. Lightning Bolt. Ten soubojový systém je takový relativně trošku pomalejší, ale... Dá se tady udělat jedna věc, skip combat animations, zkusíme, uvidíme, co to udělá, já jsem to ještě neskoušel. Tak, já jsem teďka cajk, takže bez many, konec kola a hraje Sue. Sue teďka aktuálně buď to může přeběhnout sem, což by bylo asi dobrý, aby jsme byli všichni na jedné straně. A může ho zkusit nějak sejmout. Nebo může, co to má, tady jsou 2 políčka, hodí ten granát. A pak se ještě přiblížit. Aha, 2 políčka, blbouné. Ještě jedno. Tak. A já bych šel sem spíš, aby tenhle to měl dál ještě a tenhle hlavně to měl dál. A pak můžeme udělat co? Pak můžeme udělat za 2 many tohle 100. Což je dobrý, a ono mi to ještě přidá, myslím, že manu mělo by. Uvidíme. Protože já někoho odsunu. Tohle to je area melee, to znamená všem okolo udělám 2 poškození a všechny okolo posunu o 1 políčko. Jo, táhnu kartu a získal jsem, ještě bych chtěl získat energii, ne? Oh, je tu karta na přesunutí té věže třeba. No to je dobrý, okay, move tak k ničemu. Za 2 many 3 pohyb, ech. Wow. O, počkej, aha, to je strike. The precision strike, to je sniper, jako v podstatě. Za 1 manu můžu, teď by bylo dobrý, kdybych viděl, kolik on má HPček. Jo, on je mrtvej, aha, okay. Za 1... za 8 políček daleko můžu někoho zasáhnout za jedno poškození, to je taky nic moc. Ale proč ne, zkusíme to. Tak, vezmeme kartu a získal jsem manu? Nezískal jsem manu, proč jsem nezískal manu, měl bych získávat manu, ne?
Jo, protože ji neopustil, protože zemřel. Aha, okej. Okay. Ale proč jsem táhl karty teda? Ne, já jsem... Jo, ne, já jsem... Ne, to je něco jiného, to táhnutí karet. To je něco úplně jiného, to táhnutí karet. Okej, okay, dobrý, to nic. Ještě se přesuneme sem, tak jsme dál, konec kola. No takže takhle v podstatě probíhá souboj a už jsem zase na 30 minutách tohohle videa. Takže myslím, že to by už stačilo tady. Asi... Ještě to bude chtít nějaký závěr, tohle máme zabít. Já tam můžu, mám granát další, takže můžeme přiběhnout v podstatě sem. Ten má docela dobrý karty, on má Enrage, což si přidá jednu damage navíc. Má Dodge, což je reakční karta, takže se uhne prvním útoku na něj. Má ten charge a tak dále, takže hele, dáme granát, hoď to sem, to zraní i jeho. Dáme, kolik máme, jo, to už mi nevystačí ta mana, shite, okej. Okay. Mm. Můžu buď to zautočit za 3, anebo co tam přesutuje, což je blbost, uděláme tohle. Tím se buffneme. Počkej, ale to dělá mele. Ježišmarja, to jsem se asi přepočítal. Teď už to nezjistím. Ono to dělá asi jenom na blízko. Asi jenom na blízko. To tady nevidím. No to je tady ta karta ještě. Šaj. Tak nic. Dobrá. No a stáhneme se trošičku dozadu, ať máme prostor. My tohle nemáme omezený na kola, tuhle misi. OK. Dobrá. Tak, memory, máš co? Disarm. Posuň cíl, tohle je přidat. Jo, tohle to přidá energii za každého nepřítele. Když je kolem ní víc nepřátel, tak zahrá tohle a vy dostanete 2 energie za každého. Tak to je masakr jako. Range disarm, já ho můžu odzbrojit. Což je tři políčka, takže půjdeme sem. Tohle to je co? To je taky v dosahu kolem ní. Dáme tohle to na něj. To, tím ho odzbrojíme, to tady nahekujeme a on bude odzbrojený. Pane, nevím jako... Wow. Oh shit! Oh! Oh no! What? Počkej, zkusíme popojit pryč. Zkusíme dát kolo a uvidíme, co se stane. Okej. Okay. Oh no. Aha, ok, zachráněno, dobrý. Ups, předběžný přístup. Tak, Sue hraje, máš něco. Tady máme tu minu. Mina, to je skvělá, to je moje nejoblíbenější karta teďka. Vy vyvoláte minu a ta mina se pohybuje 4 políčka dopředu k nepříteli, k nejbližšímu v podstatě nepříteli. A zabije ho. Já teda můžu jít sem. No, zabije ho, zraní je. Tady vyvoláme tu minu. A ona by měla jet sem. A ještě můžeme udělat, tady máme štít blok. Mele push, to je mi k ničemu. Dáme reakční kartu. Tak, ukončíme kolo. Jasně, boom, prásk a... Ej, zmasakroval, ten jde na nás. Anime activity. To uživatelský prostředí možná by si zasloužilo ještě trošku doladit trošku. Já jsem říkal tomu vývojáři, co bylo u mě na streamu, že by bylo fajn, kdybyste měli tady na... Protože tady máte ještě dost místa, že jo? Tak kdyby tady napsali prostě jako... co to je? 10 z 10, jo? Zdraví. Tady zase... si ten počet, kolik mu zbývá zdraví. To by bylo jako dobrý vidět, ne? Proč to je jako tajný? Tohle je zase vylepšení karet, jo? To znamená, tohle vypadá jako, že mám granát, ale nejde granát, je to vylepšení granátu, což znamená, že je to 1-0-0, že já když to použiju, tak útoky na dálku, respektive, oni to nejsou jenom útoky na dálku, ale jsou to útoky na dálku, které mají efekt na nějakou oblast, takže granáty, mají vylepšení 1-0-0 a to znamená, že přidají 1 damage. Takže docela jako nic moc mi přijde ta karta. Za jednu manu vylepším 1 damage. Jako, ono to není špatný.
On to možná to taky vylepší na dálku. Můžete házet králíčky, když ho máte, ale já ho nemám teďka, to je docela pro mě blbý. Takže já udělám tohle asi. Uděláme tohle, zahrajeme tohle, to bude poslední kolo. A pak si na to už, pak si dáme ještě nějaký slova závěrem a... Ale nějak mi nepřijde, že... Skip combat animations, že to má nějaký vliv. Upřímně, nevím, že by to mělo mít nějaký vliv. A ještě jedna mechanika, když se nacházíte hnedka vedle nepřítele, tak se můžete pohybovat beztrestně jenom kolem toho nepřítele. Jo, tady a tady, tady už je plot, tady nemůžu a tam je zase něco. Ale když bych chtěl jít od nepřítele víc jak jedno políčko dál, tak je tam vykřičník a ten mi značí, že se něco stane. Co se stane, je, že mi ten nepřítel vezme náhodně jednu kartu. Takže bacha na to. Tak, já si dám, nic nedám, protože nemám manu, takže ukončíme kolo. Hraje memory, memory má... memory, já ji pošlu sem a uděláme tady nějaký tenhle ten masakr. Já nevím, jestli tady friendly fire, snad ne. Tohle je velmi složitá karta, mi přijde strašně moc. Trigger on discard all following effects, area melee 2, area melee 1, nevím, co to vůbec znamená, melee. A tak that deals 1 damage to all adjacent. OK, zkusíme tohle. Jo, ale zranilo to i mýho. Já za zabitý, já po každý za zabitý dostávám kartu? Asi jo, asi jo. Asi za každýho zabitýho. To jsem to hrál včera. I když se Region One Shot, dáme třeba tohle 100, je to jedno. Teďka aktuálně, můžeme si přidat energii. Můžeme to vyzkoušet tohle 100, reset k ničemu. Dáme tohle 100, to mi přidá jednu energii. Můžeme dát tohle. Já si vyberu teda... Jo, já si vyberu kam ho... Jo, já ho donutím vlastně odejít. OK. To je dobré. Vyměníme karty. Dáme šok. Nazdar bazar. Konec kola. Hraje Su. Ta se tam dostane asi nějak. Máme už věž, abyste to viděli. Ty bláho, nemám věž. Mad Charge. To bych musel být asi někde tady, že jo. Abych vám to vyzkoušel, myslím, že jo. Zkusíme to obejít. Ona má strašně super ten... Jako co se mi líbí, jsou ty hrdinové, ty animace jich. Měli by si trošku víc vyřádit. On to dělá jenom jedno poškození, ale jsem si nevšiml. Tak dáme tohle, to ještě to zabije. Tak. A za tohle kartu nedostanu, vidíte to. Ježiš, já jsem získal 4 damage, proč? Nevím, co se ani nevšiml. No tak tohle je Rise of Humanity. Ty o 37 minut zase, ajajaj. Tohle je Rise of Humanity. To jádro, ten základ je docela dobrý, není to špatný, ta kombinace XCOMu a karetní hry je super, ty karty, design karet by bylo ještě dobrý jako zlepšit, trošku mi to přijde strašně šedý, ne, jo, jako mdlý ty, ten design, takový jako monotónní, strašně nic moc. Tohle je v pohodě nahoře, ty úkoly v pohodě, klidně zmenšit trochu, je to obrovský, ty ikonky strašně zbytečně. Battle log fine, tohle je šílený tady vlevo, to je takový jako divný, strašně to bych chtěl trošku nějak hezky uhladit. Texty karet fakt vylepšit, zapracovat, jednak na tomhle, na těch pravých textech vysvětlovacích, který dost často ani člověk nepochopí, co po něm chtějí. A texty tady v tomhle tom, jo. Snažit se mít míň toho vpravo a víc toho vlevo, jo? Třeba jak to má Hearthstone, to znamená, vy tady máte draw 3, discard 2. To znamená, a vpravo mít vysvětlení, co znamená draw a co znamená discard, jo? To znamená tady taky. Prostě mít enhance 1 a vpravo znamená, co to je enhance. Což tady u těchto karet je, ale některé ty karty jsou taky divný, zvlášť takový to jakože deals 2 damage, range of 1, čárka 1, hexis, away, jo, ty formulace jsou taky zvláštní trošku. Já bych vyvolil, jsou rodilí mluvčí, takže možná to hraje roli v tom, ale to bych chtěl doladit. Ty bugy tam jsou, viděli jsme vizuální bug jeden, vím, že to rozmazání, to TSA by bylo dobrý taky poladit. Ten příběh je takovej, jakože je tam příběh super, ale líp bych, ale je, jako nezajímá mě úplně, jo. Nevím, jestli budou mít peníze třeba na nějaký voice-over nebo něco,
aby si zaplatili, aby to někdo namluvil, protože to by bylo docela fajn. Rozhodně by to člověka víc pohltilo, vtáhlo do hry. Samotné úrovně jsou super, ty úrovně, ty levely, jednotlivý mapy, kde se bojujete, paráda, to je fakt pěkný, udělaný, je to velký, překvapilo mě to, já myslím, že to bude nějaký malý políčko, jak třeba tady, to, co vidíte třeba teďka na mapě, že to bude jenom takhle souboj. Ne, je to fakt obrovská mapa, jako ty, kde bojujete, to je paráda. Dá se tady různě kombinovat věci, že jo, synergie tu jsou nějaký, samozřejmě na těch kartách bude zapracovat, ale to je až druhořadý, si myslím, z začátku je podstatný zvládnout ten základ dobře a pak to bude všechno fungovat. A jo, hrdinové jsou rozmanitý, každý má něco svýho, unikátního, jedinečného, nepřátelé jsou po čtvrtý nebo ve čtvrtý misi relativně monotónní, respektive začínáte proti těmhle robotům, pak tam objevíte tyhle roboty, teď by to přidal tyhle roboty, takže víceméně každou misi to přidává jednoho nového nepřítele, což je asi v pohodě, bych to tak viděl. Nevím, jestli tu třeba budou bitvy proti bosům, to by mohlo být zajímavý, jo. Asi by mohlo být, že jo, samozřejmě to dává smysl, v Slay the Spire bojujete proti bosům, tak proč ne tady, že jo. Jaký silnější nepřítel, takže to by bylo fajn, zatím jako je to dobrý, za těch 20 euro v plný palbě, nevím, asi bych ještě počkal chvíli, leda vyloženě jste fakt jako nadšenci do karetních her a potřebujete tenhle ten jedinečný mix s XCOMem si zahrát, tak proč asi ne, ale vy, prostě varuju vás, jsou tu bugy, je to nedodělaný. Je tu, dá se to hrát, jako, to zase jako ne, dá se to hrát v pohodě, to, jako proč ne. Ale pro lidi, kteří jako ještě nejsou rozhodnutí nebo ještě mají rádi tyhle karty, ale neví, tak počkal bych. Naděje je tu, že to bude fakt že to bude jako dobrý. Má to zajímavý koncept, má to dobře našlápnuto, teď už to jenom dotáhnout, což je to nejtěžší samozřejmě, no. Dobrá, Rise of Humanity, za mě všechno, 40 minut video, do prkínka. Já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, mějte se krásně, užijte zbytek dne a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.